Večer. Chtěla jsem se zeptat, dostali jste od tísňové linky 158 hlášení o porušování nočního klidu v Mlékledech? A bylo to někdy po půlnoci? Jedná se tam o tu nahlášenou akci do 2 hodin. A jakou mají prosím nahlášenou akci? V Mlékledech na Beach Parku. No a to vám tvrdil kdo? Že mají nahlášenou akci? To tam je nahlášená akce. A odkud prosím máte ty informace? To je každý víkend takhle, jo? Ne. A to vám teda tvrdí zaměstnanci Beach Parku? To nám netvrdí zaměstnanci Beach Parku, to máme normálně tady i potvrzení od nich. Od koho od nich? Já vám nemusím tady vysvětlovat od koho a to prostě oni mají potvrzení do 2, že můžou hrát. Pokud máte s tím problém, obraťte se na obec. Pardon, můžete zastavit chvíli? Já mám teda čerstvé informace od pana starosty i od městské policie, že teda žádnou výjimku nemají a můžou hrát do 10. Pak musí dodržovat noční klid. Takže takže ještě se zeptám, vy jste teda obdrželi po půlnoci to hlášení a vy jste tam teda nejeli vůbec? Líka na městě byla několikrát už dneska. Já se s váma nedokážu takom bavit, já tady mám svý práce dost. Pokud s tím máte problém, obraťte se zpátky na starostu, jinak je tam moje povolená nahlášená akce do 2 hodin jako každý víkend, ano? Jo, tak v pořádku, nashledanou.